Ty vole, co s tím budeme dělat, ty vole? Hej, ten měl špatný start, vole. Ještě je, nebo co? Ještě je? Můžeme ještě dopředu, nebo? Kousek, no. Kolik? No, můžeš asi. Ještě můžem? Ke značce, no, tam nevidí. To zaplí naplno ten větrák. Jo. Nebudu rozsvícet, ne, ani světla. Velký ne. Vidíš? No a nevidím čas, kolik startujeme, jako. On nám ukáže, 15. Už to zase mlží, vole. To vydržíme, neboj. Tam nevidím. Já taky ne. Teď start 150, levá 4 středem. Levá 4 středem, jo? Do pravý 2, pak drž. Pravá 2, drží. Za ní 50, levá 2, brzda a pravá 4. Levá 2, brzda, pravá 4. Až za ní brzda. Pravá 4, za ní 100. Super. Levá 1, za ní 150. Brzda, horizont. Pravá 3 dlouhá. Brzda před horizontem, jo? Najíždíme na šotovinu. Pravá 3 dlouhá. Super. Pěkně, pěkně. Levá 2, drž. 30, horizont, levá 2 přes. Levá 2 přes. Super, 100 z kopce. Pravá 1 dlouhá. Pravá 1 dlouhá, horizont. A levá 2 bude z kopce. Hezky. Levá 2 do pravý 2. Do pravý 2. Do levý 2. 50. Levá 1. Do pravá 2. Bacha, je tam díra, jo? Pravá 2, stojeď vpravo. Musíš to přeskákat vpravo. Levá 1 brzda, pravá 3 rozbitá. Levá 1 brzda, pravá 3 rozbitá. Do levý 2, 5, dávej bacha, jedem na asfalt. Levá 2, 5, nemáš ručku, jo? Pěkný. 50 bacha, tady to bude klouzat, jsme nabalený, jo? Levá 1 zleva přes horizont do pravý 2 na můstek. 50, pravá 5 za retardér. 80. Super, levá 1, do pravý 2. Do pravý 2, do levý 2, 2, můstek. Levá 2, 2, můstek. Bacha, můstek, levá 2, 2, jo? Super, levá 1, do pravý 2, 3 a cíl. Pravá 2, 3, jsme v cíli. Hej! Super, drží. Paráda. Ty vole, něco špatně. Dobrý, tam bude nabalený bordel. To nejde. Polosa. A to by jelo, ale. Vůbec nejde zařadit. Ale popojží to, viď? Nevím. Píčo. Ty vole. 3. Dobrý. Ty seď. Sedím. Chceš to rozvázat?